Dobrý den, s novým rokem vás vítám u vysílání z Havlíčkobrodské radnice, ve kterém vám připomeneme důležité momenty za rok 2019. A v prvním bloku se podíváme do technických služeb, kde začala fungovat nová třídící linka. A v souvislosti s odpady město spustilo i novou mobilní aplikaci, díky které mohou občané nahlásit nepořádek či přeplněné kontejnery ve městě. Technické služby spustily provoz nové třídící linky na směsný odpad. Třídící linka umožní efektivnější vytřídění různých komodit odpadů, jako například plastu či papíru. Dojde také ke zlepšení pracovního prostředí pro zaměstnance, kteří na lince pracují. Třídící linka bude třídit veškeré směsné plasty a bude třídit papír. Třídící linka je vysoce automatizovaná, prostředí pracovní pro vlastní přebírání plastů je též uděláno tak, aby splnilo veškeré hygienické požadavky a takovéhle věci. Vytříděný slisovaný odpad bude prodáván k opětovné výrobě plastů. Tato třídička vysoce efektivní práci, třídění, které jsme prováděli v minulosti, mělo ohromný podíl manuální práce, nebyly tam ty dopravníky, třídící koje, takovéhle věci, tohle je vlastně vysoká efektivita třídění. A jak tedy vypadá běžný život plastové lahve? Skládá se ze zajímavého koloběhu. Plast bude klasicky svezen naší svozovou technikou, bude vysypán do příjmové haly, kde je nahrnován dopravník, který jde do třídící komory, kde se třídí jednotlivé druhy komody, to znamená všechny čtyři druhy petek, tetrapaky, drogérie, folie. A ty jsou následně automaticky podávány na list, který má též automatické vázání a nakonec z toho vyjdou balíky, které je možné naložit na kamion a tuto prodat jako surovinu. Náklady na pořízení linky byly zhruba ve výši 15 milionů korun. Čerpali jsme na to částečně dotaci asi 2,7 milionů a bylo to nějaké zefektivnění provozu, které doposud vlastně to třídění probíhalo jenom ručně, balení probíhalo ručně, takže v tuhle tu chvíli máme moderní třídící linku, která to všechno obsáhne za nás. Já bych předně chtěl poděkovat občanům za to, že takhle dobře třídějí odpad. Troufám si říct, že nejenom naše město, ale i celá Česká republika je na špičce v třídění odpadů v Evropě, ale můj názor je takový, že bychom spíš ten odpad neměli produkovat, takže apeluju klidně na všechny, ať se snaží zamyslet nad tím, jestli je potřeba tu igelitovou tašku znovu kupovat, anebo jestli není lepší ta stará dobrá síťovka. Co byste tady vy poradil občanům? Tak já pro začátek bych asi doporučil třeba omezit spotřebu vody v petlahvích a samozřejmě používat ty opakované tašky na nákup. Tím té přírodě asi pomůžeme nejvíc v tuhle chvíli. Havlíčkův Brod za rok vyprodukuje zhruba 500 tun plastů. A dobrou zprávou je, že podle nejnovějších dat se v České republice více než 67% plastových obalů rozstřídí a znovu zpracuje. A v tomto ohledu patříme k premiantům Evropy. Město Havlíčkův Brod ve spolupráci se společností Ecocom spustilo novou mobilní aplikaci pro chytré telefony. A s její pomocí mohou uživatelé rychle nahlásit jakýkoliv problém na separačním stání. Občané si na stránkách města v dokumentech odbor životního prostředí mobilní aplikace mohou stáhnout do svého mobilu tenhle ten produkt. Potom, když vedle separačního stání nebo v separačním stání najdou přeplněný kontejner, tak můžou jednoduše vyfotit a odeslat. Tohle hlášení přijde technickým službám i městskému úřadu a v podstatě se děje nějaká náprava v horizontu jednotek dnů. Při spuštění aplikace vyhledáte na mapě polohu kontejnerů. Při kliknutí na konkrétní stání se rozbalí jeho struktura. Při dalším kliknutí na zobrazit detail se majitel telefonu dostane do režimu focení. A pomocí tlačítka nahlásit plný kontejner nebo poškozený kontejner a dále tlačítka vyfoťte plný kontejner či poškozený kontejner pořídí majitel telefonu fotodokumentaci místa a odešle tlačítkem odeslat hlášení. Může dojít k tomu, že kontejner ohlásit nepůjde a je to tím, že už to udělal někdo přednedávnem před vámi a ještě nebyl vyvezen a nebylo to dál označeno v databázi, takže se nelekejte. Už bylo patrně nahlášeno. Pak ještě může dojít k jednomu problému a to je, že nenajdete kontejner, který fyzicky vidíte, například na kovy a nenajdete ho v databázi, nenajdete ho v mobilu, pak stačí odboru životního prostředí dát vědět, že zkrátka realita v terénu se mírně liší
od reality virtuální, okamžitě napravíme. Stačí jednoduše napsat, kde se stání nachází, a na adresu ozp@muhb.cz nás informujte. Aplikace je veřejně dostupná na Google Play a pod názvem Třídění odpadu v Havlíčkově Brodě. Odbor životního prostředí upozorňuje také na podzemní kontejnery, u kterých musí pracovníci technických služeb řešit problémy s velkými kartony. Stojíme u podzemního separačního stání. V Havlíčkově Brodě máme tři. Jedno tady u bývalé školy Rubešova u AZ centra, potom na Nové Rozkošské a další je v opravené zóně Pražská. A s podzemními stáním je jeden velký problém, že pokud lidé nerozkládají kartonové krabice a dávají je do kontejneru celé, tak ten vhazovací otvor, který není příliš velký, ucpou a všichni ostatní pak mají smůlu. Takže bychom velmi chtěli poprosit o rozkládání krabic a ukládání odpadů tak, aby se dostali až na dno kontejneru. A samozřejmě vždycky úplně nejlepším řešením jakéhokoliv odpadu je odvoz do sběrného dvora. Nyní zavítáme do domova pro seniory v Reinkově ulici, který získal významné ocenění kvality poskytovaných sociálních služeb. A v dalších dvou zprávách naše vysílání trochu odlehčíme a budeme se věnovat sportu. V té první zavítáme mezi malé bruslaře a poté si představíme nejslavnějšího odchovance havlíčkobrodského fotbalu Tomáše Součka. Domov pro seniory v Reinkově ulici obhájil certifikát značky kvality. Jde o hodnocení v podobě udělování hvězd, které provádí Asociace poskytovatelů sociálních služeb. Hodnocení vyzdvihlo domov především za výborné výsledky v pěti hlavních oblastech poskytování služeb. Hodnotí se stravování, hodnotí se ubytování, hodnotí se péče, hodnotí se kultura, která tady probíhá s klientama, a hodnotí se partnerství. Celkově získal všech pět hvězdiček, respektive obhájil, protože už první značku kvality získal před 4 roky a získal v podstatě ve 4 kategoriích získal všech 5 hvězdiček a v jedné 4 hvězdičky. To je velká motivace pro další naši práci, protože je jednodušší značku kvality získat, než ji obhájit. Takže nejenom pro mě, ale i pro mé zaměstnance a zároveň je to závazek, aby jsme poskytovali dobrou péči ve všech oblastech, kde jsme získali značku kvality. A jak probíhá hodnocení kvality sociálního zařízení? Přijedou dva certifikovaní jakoby pracovníci z asociace, jsou to většinou pracovníci z jiných pobytových zařízení, kteří tady absolvovali kurz nebo respektive školení na tady to, aby mohli provádět, a potom se provádí hodnocení bodovým systémem každý ty činnosti. Chtějí vidět samozřejmě k tomu nějakou písemnou dokumentaci, jo, rozhovory s klientama, rozhovory s personálem. Jiří Hromandl zná Havlíčkobrodský domov a tak oceňuje i přístup zaměstnanců a ředitelky ke klientům. Myslím si, že tady ten domov pracuje velice dobře tým a hlavně paní ředitelka je velice otevřená ke všem. Obdivuji, jak ona zná všechny klienty jménem, prostě jako s nima komunikuje. Ví o všech a to je velikánský plus a tím dokáže zapálit ty ostatní zaměstnance, že ta péče funguje tak, jak funguje. Právě jsme slyšeli, že k tomu přispívá dokonce i váš velmi osobní přístup ke všem klientům, že prý je znáte téměř všechny jménem, je to pravda? Je to pro mě výhodou, protože já jsem tady začínala jako sociální pracovnice a byl to takový můj zvyk, že jsem se seznámila s každým klientem, který k nám do domova přišel, a trvá to tak dodnes. Hosty předání ocenění byly i místostarostové města. Já musím za sebe říct, že mě to vlastně ani nepřekvapuje, protože už v letech minulých jsem tady měl svoji maminku kdysi a vím, že o ní bylo naprosto perfektně postaráno po všech stránkách, a tohoto obhájení vlastně tohoto certifikátu pětihvězdičkové kvality je pro mě jasným vyústěním toho, že to tady dělají dobře. Jako zřizovatel můžu říct jenom, že se snažíme v maximální možný míře podporovat domov pro seniory a že budeme i nadále pokračovat v tom, abychom zajistili dostatek financí pro tuto službu. Já jsem dlouhodobě přesvědčený o vysoké kvalitě fungování domova pro seniory tady v Reinkově ulici. Já myslím, že to je výsledek dlouholeté systematické a výborné práce nejen paní ředitelky, ale celého jejího kolektivu kolem ní. O příjemnou atmosféru během setkání se postaralo hudební vystoupení samotných klientů domova. Let v Havlíčkobrodské kotlině hostí již druhý cyklus projektu s názvem Děti do bruslí, který zabezpečuje profesionální výuku bruslení pro děti základních a mateřských škol. A na projektu se vedle bruslařského klubu podílí i město Havlíčkův Brod. Tenhle projekt je určený pro děti základních škol, první a druhou třídu, a pro mateřské školky.
Základky mají 5-hodinovou lekci a mateřské školky mají 10-hodinovou lekci. Ten pokrok je vidět v podstatě po první lekci. Ty děti bohužel v dnešní době nemají moc šancí se s tím lidem seznámit nebo se na něm něco naučit, takže ten projekt slouží hlavně pro ty děti, které tu šanci nemají. A ten pokrok je vidět okamžitě. Můžu říct, že i děti z mateřské školy, které v životě nebrustily, tak po 4 lekcích už je máme všechny samostatně, které nám stávají a prostě ne brusle, ale minimálně nám po lodě chodí. Já jsem tuhle aktivitu přijal skutečně s radostí, protože z vlastní zkušenosti jsem si nadal na hokej, ale dal jsem ho z toho důvodu, že byli stále děcka nemocný a doktor mi doporučil, aby dítě se pohybovalo na ledu. Kromě místostarosty Vladimíra Slávky se vyhodnocení prvního cyklu Děti do bruslí zúčastnila i členka rady města Ivana Štrosová. Musím říct, že mě to velice nadchlo, protože je to projekt, který se věnuje dětem hodně nadaným, méně nadaným a možná i teda těm antitalentům, jako jsem třeba já. Takže když jsem viděla ty výsledky, jak jsou děti nadšené a zvládají prostě základy bruslení, tak si myslím, že je to projekt, který je potřeba velmi podpořit. A co jsem se bavil s trenérama a s pracovníkama našeho bruslařského klubu, tak ten pozitivní ohlas je vidět, konečně máme relativně dost dětí do přípravky. Trenéři zábavnou formou jim vysvětlej, jak se mají na tom ledě chovat, protože máme až 40 dětí na ledě, takže každý si musí uvědomit, že má brusle, že na té brusli je ostrý nůž. Takže seznámíme s bezpečností, pak se většinou ve středovém kruhu každou hodinu rozcvičíme, kde zapojíme posturální svalstvo, aby ty děti byly motoricky na to připravený. No a pak si děti většinou rozdělíme do skupin podle úrovně jejich bruslení a zdokonalujeme tu výuku. Já si myslím, že nejtěžší je překonat takový ten strach, kdy samozřejmě je to jiný pohyb, bruslí se na dvou úzkých nožích a je to něco jiného, ale samozřejmě je tam hodně vidět děcka, který mají nějakou průpravu sportovní už na tom suchu, tak samozřejmě ten přechod je jednodušší a říkám, jak překonají strach, tak už začínají pak zkoušet nové a nové věci a fakt se posouvají hodně daleko vždycky. Samozřejmě jsme se také zeptali těch, pro které je kurz bruslení určený, co na ledě všechno dělali a jak se jim hodina s trenéry líbila. Dobře, a dělali jsme, jezdili jsme. Bylo to dobrý, no a já nevím, jak ono. No, učili jsme se bruslit. Hodně se mi to líbilo. Házeli jsme plišťáky na trenéry. Hrozně se mi to líbilo a učili jsme se tam bruslit a bylo to výborný. Házeli jsme na trenéry plišáky, potom jsme bruslili, dělali jsme kličky a hodně se mi to líbilo. Mně se líbila válka s plišákama. A ještě se mi líbilo, jak jsme bruslili a potom ještě, no prostě jak jsme bruslili a hodně se mi to líbilo. Líbilo se mi to dost a dělali jsme tam, přeskakovali jsme lano, učili jsme se bruslit a co jsme tam ještě dělali? Ještě jsme dělali zatáčky a nejvíce nás se líbilo to sbírání do toče a ještě to skákání. Vidíme radostné oči rodičů, dětí a spokojenost od paní učitelek. Vidíme i pokrok dětí, takže tu funkci, kterou to mělo mít, tak ten projekt za mě splňuje nadmíru. S naší kamerou ještě zajdeme na závěrečný kurz, abychom mohli porovnat, jaké pokroky malé krasobruslařky a malí hokejisté udělali. Nejlepší skupina a ještě uměj pokřihnout na poprvý. Havlíčkobrodské náměstí slavilo fotbalový double. Odchovanec místního fotbalového klubu Slovan Havlíčkův Brod Tomáš Souček získal letos na jaře s pražskou Sláví mistrovský titul a současně také prvenství ve fotbalovém poháru. V roce 2018 se také umístil na 3. místě v hlavní kategorii ankety fotbalista roku. Jsou to skvělý pocity, protože letos, co jsme dokázali, tak to pořád nekončí. Já děkuju všem, co mi tady to zprostředkovali vlastně, že jak městu Havlíčkův Brod, tak plno lidem, že se na tom podíleli. A i jak pro děti tady, pro rodiče, tak i pro mě je to obrovská podstava, že vlastně tady můžu stát na náměstí.
Jak moc je to těší právě, že tvoje město na tebe nezapomíná, stejně tak jako ty nezapomínáš na svoje město? Právě těší mě to o to víc a já to město jakoby miluji odmala, protože jsem tady vyrůstal a mám k němu obrovský cit. A takže se mu to vlastně tímto snažím vracet a o to víc si cením, že vlastně oni dělají to sami. Co třeba ty si osobně na Havlíčkovu Brodu a na brodském fotbale třeba nejvíc ceníš? Tak určitě moje začátky, protože mě k tomu přivedl můj otec, kdy mě tady trénoval, ale ty podmínky vlastně tady v Havlíčkově Brodě na fotbale byly unikátní, jo, takže já tam mám plno kamarádů, plno vlastně sportovních úspěchů. O to víc jsem radši, když já můžu přijet tady kluky podpořit už jak malý v žákách, tak se půjdu podívat, anebo na Ačko vlastně Brodu, takže vždycky tam cítím takový srdeční řádí, když přejdu na brodský stadion. Co se týče tvojí budoucnosti a reprezentační kariéry, tak čeho bys si chtěl dosáhnout? Přece jenom je tě teprve 24 let. Jo, tak ještě snad nejsem tak starý, ale chtěl bych, mám určitě cíle, protože tady to je vlastně splněný sen, co se teď stalo, ale bez těch cílů by to zase nešlo. Vlastně tady ve Slávii bych chtěl se dostat do Ligy mistrů, získat znova double, což je to nejvíc, co se může stát, a pořád ty pokroky se můžou posouvat a posouvat. Po oficiálním programu rozdal Tomáš Souček stovky podpisů svým fanouškům. Ruka je sice unavená, ale jsou to prostě příjemný momenty, protože že přijde tolik lidí vlastně podpořit takový, jako, co se nám stalo, nebo celému týmu takový úspěch, ale že to město celý žere, tak já jsem za to nadšený a klidně bych tady podepisoval do rána. V závěrečném bloku se podíváme na významné stavby a investice v roce 2019. Naše kroky nejdříve povedou na Smetanovo náměstí, které získalo cenu Stavba Vysočiny. A poté se přesuneme do parku k Šupichově Altánku. V uplynulém roce veřejnost velmi ocenila nové parkoviště u Hřbitova. A s kladným ohlasem se setkalo i nové přírodovědné centrum na základní škole Nuselská. Druhá etapa revitalizace Smetanova náměstí získala titul Stavba kraje Vysočina roku 2018 v kategorii dopravní stavby a veřejná prostranství. Porota označila obnovené Smetanovo náměstí za vhodné místo pro život. Ocenila uplatnění zeleně a vodních prvků. Musíme říct, že v loňském roce probíhala druhá etapa vlastně rekonstrukce Smetanova náměstí a ta nás stála 30 milionů korun, takže i podle objemu financí tady uplatněných, tak můžeme konstatovat, že to je jedna z největších staveb loňského roku. Svým způsobem přecházela ještě do roku letošního, protože zeleň je ještě stále v takzvaném vlastně záběhovém režimu a ještě stále je ve vlastnictví toho zhotovitele, který nám ji postupně předá, ale užívání stavba je připravená a v podstatě se domníváme, že snad dopadla dobře. Cílem stavebních prací bylo vytvořit novou podobu parku, včetně veřejných ploch. A došlo k úpravě cest a jejich novému trasování. U obchodního domu byly zbudovány bezbariérové přístupy. Obnovy doznala také zeleň v parku a v prostoru se objevily nové vodní prvky. My jsme dokonce minulý týden za tuto stavbu obdrželi cenu vlastně soutěže o stavbu kraje Vysočina. Tato stavba vyhrála v kategorii veřejných prostranství a dopravních staveb v loňském roce v kraji Vysočina. Takže máme z toho radost. A nemáme z toho radost jenom my, ale i veřejnost. Je vidět, že si tuto stavbu a po jejím dokončení užívání velmi osvojili a oblíbili. Ještě před rokem jsme dostávali celou řadu kritik a nespokojených poznámek a připomínek od občanů, že se jim to úplně nezdá, jestli jsme správně rozhodli o parametrech tohoto veřejného prostoru, ale dneska už je všechno jinak, dneska naprostá většina občanů je spíš pozitivně naladěna k přístupu a ke vztahu k tomuto revitalizovanému prostoru Smetanova náměstí. Jde o ojedinělý projekt, který nemá na Vysočině obdoby. Tady se vlastně snoubí moderní prvky architektury s výrazným procentem uplatněné zeleně a vlastně blízkosti vedlejšího historického centra tady hraje taky určitou specifickou roli. Ostatně uplatnění zeleně a vodních prvků bylo i důvodem, proč nás odborná komise ocenila jako nejlepší příklad a dostali jsme ten titul Stavba roku kraje Vysočina. Myslím si, že to, co tady bylo provedeno, je ojedinělé a zeleň, na které teď se nacházíme, byla navržena jako pobytová, je to zátěžový trávník, na kterém je možno se pohybovat, je možno na něm ležet, měl by být pravidelně tedy stříhán.
V tuto chvíli zbývá doupravit spodní roh na jižní straně Smetanova náměstí, kde by měla vyrůst květná louka. Dřevěný altán v parku Budoucnost, který je od roku 2016 kulturní památkou, město s podporou kraje Vysočina restauruje. Práce se dotknou především výměny degradovaných dřevěných prvků a poškozených cihel v podlaze a nového nátěru. Jde o jednu z nejvýznamnějších historických památek v parku Budoucnost. Dnešní altánek je v poměrně zarostlé lokalitě v parku Budoucnost. Nebývalo to tak odekživa, pochází z první poloviny 90. let 19. století. Postavil ho Josef Šupich, který tehdy byl členem spolku Budoucnost a věnoval ho právě parku. A od té doby byl na dlouhá léta, do roku 1924, než vzniknul pomník Karla Havlíčka, tak byl dominantou parku a říkalo se mu také po dlouhá desetiletí právě Šupichův pavilon. Šupichův proto, že jednak byl tady člověkem, který to daroval a bylo to také rozčlenění, protože zde byly celkem tři pavilony nebo tři altánky. Jeden z nich tam například se jmenoval Weyrenhoferův a další, který byl naproti přes rybník, tak ten byl bezejmenný, ale byly ze slámy a ze dřeva a do současnosti nevydrželi. Prapůvodní park Budoucnost vznikl pouze zde na vršku, kde se nacházíme teď. Samotný altán vznikl u samotného vstupu. Ta krkolomná cesta od mlýna přes potok až nahoru byl tady ten prapůvodní vstup, který se později posunul až tam, kde ho známe dnes, to znamená za děkanský kostel. V současné době je altán ve špatném stavu, proto město přistoupilo k jeho obnovení. Dochází ke kompletní obnově památky, která je zapsána v rejstříku památek, takže obnovu provádí restaurátor. V první fázi dojde k odkrytí všech maleb, které v průběhu věku vlastně nad dřevěnou konstrukci byly provedeny a dojde k výměně degradovaných konstrukcí, protože dřevěné prvky již věkem jsou poničeny. Na základě provedených průzkumů je nám zřejmé, že barva, která je dnes, není barvou původní. Ta barevnost bude odvozená od průzkumu, který tam je v současné době ještě prováděn. Nejde uplatnit nějakou spontanitu a přání veřejnosti nebo vlastníka. Vzhledem k tomu, že se jedná o stavbu, která je kulturní památkou, zaregistrovanou v roce 2016, tak by se ta barevnost měla opírat o odbornou analýzu a posudek. Takže v tuto chvíli je možné, že bude nakonec proveden v barvě odpovídající odstínům modré nebo tyrkysové, případně šedi, ale je možné ještě, že po dokončení toho restaurátorského průzkumu nakonec dojdou odborníci k úplně jinému vlastně výsledku nebo k jinému závěru. Celkové náklady se pohybují zhruba ve výši 850 tisíc korun, z čehož 350 tisíc korun přispěl kraj Vysočina z fondu Vysočiny. Secesní stavba z konce 19. století představuje hodnotný a zajímavý příklad altánu s vyřezávanými prvky folklorního tvarosloví. Díky rekonstrukci bude moci dominanta parku z konce 19. století a sloužit obyvatelům i návštěvníkům města k odpočinku v celé své kráse zhruba od poloviny října letošního roku. U nového hřbitova město postavilo nové parkoviště, které již využívají řidiči. Vedle plochy pro stání bezmála 90 automobilů vyrostl také objekt pro prodej květin, kde bude občanům k dispozici veřejné WC. Jsem velmi rád, že se nám podařilo toto parkoviště zpřístupnit, zprovoznit a že již může sloužit veřejnosti. Je to vlastně stavba, která byla už dlouho očekávána, protože občané ji uvedli mezi jednu ze svých priorit a je to naprosto pochopitelné, protože když jdete na hřbitov, tak máte zájem se dostat k němu co nejblíže. Nové parkoviště je umístěno po levé straně při příjezdu na hřbitov, vedle obřadní síně. Kromě parkoviště jsme vybudovali i chodník, který vede vedle příjezdové cesty, protože dříve museli lidé, kteří šli na hřbitov, chodit po komunikaci, kde jezdila auta, takže v tuto chvíli žádný střet nehrozí. Je zde vybudováno na parkovišti 89 parkovacích míst, z toho 5 míst je pro tělesně postižené, takže i na ty se pamatovalo. Je třeba ještě dodat, že jsme samozřejmě mysleli i na autobusovou dopravu a proto je zde i parkoviště pro autobus, respektive odstavná procha, kde se může i autobus otočit. Dále jsme zde vybudovali sadové úpravy a samozřejmě bylo pamatováno i na veřejné osvětlení. A navíc jsme vybudovali objekt, kde se budou prodávat květiny a kde bude i veřejné WC. Na pronájem těchto prostor město vypsalo výběrové řízení. Objekt se pronajímá za účelem zřízení prodejny květin, věnců, hřbitovních svíček a podobně.
Uchazeči mohou podat přihlášku na podatelnu městského úřadu nejpozději do 30. září. Předpokládané zahájení provozu je naplánováno na měsíc říjen. Celá ta realizace, včetně sítí, včetně objektů, květinky, parkovacích míst, vyšla asi na necelých 25 milionů korun a byla financována z rozpočtu města Havlíčkův Brod. Dotaci se nám na tento objekt nebo na tuto stavbu nepodařilo získat, ale přesto ji považujeme za natolik důležitou, že jsme se rozhodli financovat z rozpočtu města Havlíčkův Brod, i když jsme na ní nezískali žádnou dotaci. Na Havlíčkobrodské základní škole Nuselská vzniklo nové přírodovědné centrum. Městu při jeho budování výrazně pomohla dotace, která činí 90% celkových uznatelných nákladů. Jde o jediné takové zařízení svého druhu v kraji Vysočina. My jsme díky projektu získali nově rekonstruovanou učebnu fyziky, laboratoř chemie a fyziky, přípravnu chemie a fyziky, spoustu učebních pomůcek, IT techniky, zasíťování školy Wi-Fi sítěmi. Podmínkou projektu byla bezbariérovost, máme vybudovaný nový výtah a hlavně v pátém nadzemním podlaží vznikla střešní nástavba, ve které jsou dvě moderní učebny s kvalitní promítací technikou. V jedné učebně budou programy, přírodovědné programy, které jsou zaměřeny na výuku a s 2D a 3D projekcí. A v druhé učebně je planetárium, kde je projekce 2D filmu a pořadu, které jsou animovány pracovníkem centra na kopuli na promítací plátno. Dlouhé dlouho jsme váhali, zda se do takto náročného projektu vůbec pustit. Nakonec jsme šli k závěru, že ano, a myslím si, že jsme dobře udělali a že všichni ti, kteří přišli s tou myšlenkou toto realizovat, si zaslouží velkou pochvalu, protože dneska to bude sloužit nejen žákům zdejší školy, ale i žákům škol z širokého okolí, ale i široké veřejnosti. A to jsem moc rád, protože se budou moc lidé vzdělávat i co se týká astronomie a jsem rád, že tady máme i lidi, kteří se tomu budou věnovat. Nové přírodovědné centrum je jediným zařízením svého druhu na Vysočině. Kraj Vysočina je řada škol, ať menších nebo větších, ve srovnání s touto školou, které pořizují a modernizují svá vybavení pro vybrané typy předmětů nebo vybrané obory, ale spíš typy předmětů by se dalo říct v tomto případě, ale opravdu v žádném z těch projektů, které máme k dispozici nebo které máme na starosti, tak není to vybavení tak specializované, jako je v tomto projektu, a o to je to unikátní. Tak jak můžu sledovat a pokud stíhám sledovat, tak opravdu spíš jde o to typizované vybavení pro ty různé učebny, byť se pořizují už moderní mikroskopy a podobně, ale opravdu ne nic v tomto duchu, tak jak vlastně dnes to, co se podařilo tady. Klobouk dolů před všemi zúčastněnými, před to odvahou zřizovatele i paní ředitelky, že se něco takového pustili a samozřejmě celého toho týmu, ale to nejtěžší je teprve čeká, protože si myslím, že aby to bylo v každodenním provozu, aby se ta investice skutečně vyplatila, takže to je možná mnohem těžší než samotná realizace. Při modernizaci školy vznikly i učebny a laboratoře pro výuku chemie a fyziky. Tento projekt je tak jedinečný, že by byla škoda využívat tyto učebny jen pro žáky naší školy a samozřejmě pro velký zájem budeme pořádat programy i pro veřejnost. Financování tohoto projektu bylo řešeno prostřednictvím dotace z integrovaného regionálního operačního programu. Výše dotace činila 90% z celkových uznatelných nákladů, z toho 5% bylo hrazeno ze státního rozpočtu a 85% přímo z Fondu pro regionální rozvoj, to znamená evropská dotace. Financování u tohoto projektu bylo nastaveno ex post, to znamená, že se mohlo žádat o dotaci vždy po vynaložených nákladech a z tohoto důvodu bylo nastaveno rozetapování celého projektu tak, aby se mohlo žádat o dotaci již v průběhu realizace a tím pádem bylo zajištěno cash flow celého projektu. Celkové náklady na realizaci tohoto přírodovědného centra činily 74 milionů a dotace činila 90%, jak jsem již řekla, z uznatelných nákladů, ale bude ve výši 58 milionů. A celá výstavba probíhala za plného provozu školy. Já si myslím, že nejvíc starostky, s kým měla paní ředitelka této školy, a zaslouží velké poděkování za to, co všechno
udělala. Věřím, že bylo hodně bezsenných nocí, které strávila tím, že řešila problémy, které byly. Samozřejmě, jestliže stavíte školu i v zimním období za provozu, kdy škola funguje, žáci chodí do školy, tak to nikdy není jednoduché, ale všechno se nám řádně podařilo vyřešit. Takže za to patří paní ředitelce a i všem dalším velký dík. Mně se to moc líbí a přeji planetáru a vůbec celému tady tomu centru jako co nejvíc spokojený návštěvníků. Já si myslím, že to každý musí vidět na vlastní oči, protože to je něco fantastického a možná, že si to někteří ani nedokáží představit. Slovy se to vyjadřuje velmi těžce. Výstavba moderního přírodovědného centra začala loni v srpnu a žákům slouží od letošního školního roku. Z rekapitulace za rok 2019 je to všechno. Příště vám nabídneme například reportáž ze slavnostního zahájení stavby jihovýchodního obchvatu města. Mějte se hezky a za celou redakci přejeme krásný nový rok s magickým číslem 2020. Naschledanou.